Dobrý, tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 38. dílu mojí nekonečné série, pokud se nepletu, je to 38 nebo 39, ale vy to určitě budete mít zase napsaný správně. A v tomhletom díle, jak na začátek bych chtěl říct, že jak tamhle možná jste si všimli, tak jsem už opravil špére. Takhle prostě jsem tam prodloužil ty pressure plate asi o dva bloky, předtím to bylo asi o dva bloky blíž, takže teďka už tam není takový ten spátý vody a je to na všech stranách už stejný. No a to jsem malinko zakecal, ale jak vidíte, jak mám ještě furt tu cedulku, to jsem se odstranil z toho, jak se to jmenuje, z toho mýho úkolníčku prostě, kde jsem měl napsáno, že chci postavit fontánu, tak to jsem si ještě neuklidil, že to si teďka rychle zkusíme ještě uklidit ze začátku hnedka a to jsem malinko zakecal a v tomhletom díle bych si chtěl zkusit postavit takovou, no, nechci říct přímo automatickou, ale prostě farmu na sugarcany. Je to teda další bod z toho mýho úkolníčku, co mám tamhle doma ve druhým patře, no v tom, prostě v tom prostředním, takže se určitě na to vrhneme a se uklidím cedulku a můžeme se na to vrhnout. To je Sugarcane farmu. Jinak, mám tík, já se ještě běhnu nahoru, nebo tady to bude stačit. Jinak co jsem nad tím tak přemýšlel, tak bych si chtěl postavit někde tamhle poblíž wheat farmy, někde tamhle, jak jsou ty bílé kytky. Že to tam prostě malinko zarovnal a vystavil to tam. Doufám, že se mi tam nějak povede. Ono to nebude nic složitý, ono je ta klasická ta farma na ty s těma kanálama vodníma, no a prostě vodní kanály a okolo rostou ty sugarcany. Zatím to bude něco rozšířeného, jako je tady to přede mnou. Právě to bude malinko další, takže to si tady skočíme uklidit. Ovce, co tady děláš? To je cesta pro mě, ne pro tebe. Jo, jinak, včera co jsem se ještě koukal na novinky z 1.8, jak jsem zjistil, že to vcípá maso, čili budeme si muset potom do toho našeho zvěřince, co máme tam vzadu rozhledny, si budu muset ještě přitáhnout to chce, což nebude problém, chci tady mám všude požehnání, ale jenom to je tom tak na úvod. Jsem ještě něco, to je to, vůbec jsem nehrál za kameru v podstatě, jsem to vůbec neuklidil. Ne, semínka jsou nahoře. Redstone, tohle uklidíme sem, dřevěný výrobky. Teďka chci ještě na začátek mrknout, kolik by stálo potom přejmenování té cedulky. Jinak to jsem minulý díl říkal o tom, že bych chtěl chytit Gorishovi kamaráda, no tak se mi tam už dokonce nabízeli nějaký jména. A mi se tam nejvíc. No to se mi tam vlastně nejvíc líbilo, kurňa. Nebože, já se nespomenu. On to snad ne, momentík, když já udělám střih a mrknu se, zároveň si ale něco mrknu, kolik mám nahráno a najdu si to i na stopkách, tak jak za chvilku. Tak jo, dobrý, jsem zpátky, co jsem za koukách nahráno kolem 3 minut, takže si pustím stopky a budeme stopnout to potom někde na kolem mezi 27 a 30, já si chci podívat na to jméno, kolik by to stálo. Si dám přejmenovat. A hodíme si, co se nám jmenovalo, jo, Myšák. Tak, počkám, to vlastně na interpunkci. Myšák, tak takhle. 5 levelů. Typiko, to si dáme. Uvažuji si před sugarcane farmou, ještě neskočím do... Ano, mám to je stejně teďka na prd zatím. To je stejně zatím na prd, si to hodím k enchantu. Ne, že stejně mě to je na prd, ani toho psa ještě nemám. Enchant a hodíme si to sem. Zkusím nám tady na těch punch. No, punch už nemám. Já jsem se vyspat, no. Vychází sluníčko, nepůjde to ještě? Na těch pár vteřin se ještě vyspíme, zavřem oči na chvilku. Ani. Kodíško, za chvilku ti přinesu kamaráda. No jo. No jo. Štěkni. Tak štěkni. No hodnej. Vidíte, jak mě poslouchá? Tak ale, vážně s tím věcem teda. Já se skočím ještě pro ten druhý kbelík, pokud si vzpomenu, kam jsem ho minulý díl dal. A uděláme si, zbývám si tady sugarcane farmu a vezmu si nějakou hlínu a půjdeme tam zarovnat nejdřív. To bude chtít určitě zarovnat. Určitě tam je zase spousta děr. To je. Kyblík. Drahékovi. Pamatuju si to. Hlínu. Tady je vlastně hlína. Vezmu si takhle. Zatím dva staky, když tak se můžu vrátit, je to kousek. A skočíme tam zarovnat.
Jo, ještě sklidit ty sugarcane. To jsou tady někde od... už ze začátku ještě. Vystali to. To je nekonečný zdroj, si tady asi nechám. Ale tady ty sugarcane jsem tam. Už mě tady štvou hodně dlouho. Taky jsem o tom psal, když se toho zbavím, že to už vůbec nesklidím. To není pravda, asi třikrát jsem to sklidil. No. Já si pamatuju, jak jsem to tady pletl, jsem to tenkrát stavěl. Jsem to dobře pamatuju, jsem to musel asi o tři podsouvat. Ty aspoň, že to je takhle rychle. Představa, že jich to tady nějak něčím kopal, to by mě úplně z toho ebl. Co ve vodě? Jo, tamhle je. Jenom tak málo? Kurde, já jsem si toho tam myslel, že tady mám větší zásoby. A to je jedno. Jinak, jestli jsem to ještě dneska neříkal, jakož to jsem to asi určitě neříkal, tak dneska máme... Jo, teď jsem si krát si pamatuju, že jsem tady kopal hlínu. Říkal jsem, že to byla hlína na výtvarmu nebo hlína, když jsem šel tam dozadu proskoumal. Jo, já nevím, co si vezmu. Něco, co jsem si... Co si ještě nechce zvykají moc používat. Enderperly. Minulý díl se mi dost hodili, jsem se, když jsem se nemohl trefit na vršek. Ale hodili se mi. A já mám vlastně Fender čestě. A já ve skladě. Ten sklad už bych měl taky na tom někdy vrhnul, jaký to a myslím, někdy mám napsaný ten sklad. Vezmu si tak Enderperl, to mě bude stačit. A já se zavřu před nosem. Mám Feather Falling? Mám prej to, to mi taky někdo psal, je to prej, dost smírňuje ten pár, když je mám na sobě. Tak jo. Vyplácí se to číst. Čeří ty kitky, že ty si mě dají dropy, mě zajímalo, co se z těch kitek vůbec dělali na sedmičkové. Na ty nejde položit hlína. Na ostatní trávu to můžu, a tady na to ne. To je to právě ta svý. A jak já bych to chtěl, v podstatě tady to může být kanál už připravený. Tak to zatím zarovnáme. A tady to v podstatě může být už hotový kanál. Tak vlastně nějak to budu chtít mít dlouhý. Určitě nějak, aby to bylo nějaký efektivní, aspoň trošku. Takhle. Takhle. Možná to jsem dal. A takhle určitě, aby se měl... Takhle budu chtít mít dlouhý ty kanály. Tady to můžu samozřejmě nějaký vyplnit, ale to můžu dělat za kameru, ale... když už tam jsem. To už jsme tak dlouho nestavili žádnou farmu. A když nad tím tak přemýšlím, jsme se furt věnovali vlastně něčemu jinému. Takže budu... Počkej, aby to vyšlo. Čili tady bude další kanál, čili... Tady tu hlínu položit. Co to tu? Pošlo jako divně. Tady bude další kanál. Ani tam vyšlo, že já bych to chtěl... Tady to byl počáteční kanál, je ta díra. Tam je ta škvíra vzadu, aby byl koncový kanál, tak to budu chtít mít velký. Samozřejmě to nebude takhle jednoduchý, že to by nebylo, to by se mohl klidně udělat za kamerou, ale určitě si k tomu přistavíme nějaký přístřešek, no. No, přístřešek, no to asi bude hodně podobný tamhle tomu. Má nevím, co ještě vymyslím. Ještě popravdě, aby jsem se přiznal, nemám ještě vůbec rozmyšlený, jak budu chtít, aby to vypadalo. Tady asi takhle. A koukám, že jsem si vzal možná ještě i málo hlíny. Já díka se ještě mrknu. Na Fraps a Audacity, jestli to jde v pohodě. Fraps jede. A Audacity. Ta taky, takže to je v pohodě. Já si mi jistotu, že se to zase, jako se už párkrát z toho nebude nahrávat bez zvuku a tady mě to koukám nevýjde, no. O jedno, škoda. Tady to zakopu, ale v podstatě kamion o jedno a potřebuji hlínu. Šup, dej mi hlínu. Já mám vlastně si uktač na tom, co jsem si tenkrát dělal v enchanting díle. Myslím, že vlastně portnul si uktač na to. Jo jo, Enderman farma je skvělá. Tady to chci zakopat, to nechci, aby to tady takhle hyzdilo moji krajinu. Tady to vypadá trošku inteligentně. Já teďka to ještě prokopat vlastně. OK. A to je chvilinka. Touhle lopatkou obzvlášť.
Brně, tady to musím ještě odkopat, joj. Čekali, kde je další kanál? Ne, farmáč, tady je kanál. Ne, pokud se nepletu, jasně. Ty, prostě jede neskutečně, já vždycky jenom kliknu akorát jednou. Kanál. Kanál. Kolo, možná někdo tohle to bude považovat za zbytečný projekt, ale já si myslím, že to tak zbytečně není, ono se to bude hodit. Potom na design domu. Tam budu chtít mít. Tam do toho budu chtít hodně zakomplexovat knihovny, zároveň na stavbu ložnice, co jsou takový, co jsou další dvě věci, které mám to v tom úkolníčku vevnitř. Takže to určitě bude hodit. Tady to ještě, joj. To je fakt trik prostě. Takhle. Tady to, já to možná budu popadat ty poslední vždycky rukou. A tady to. Já to nikdy neodhadnu. Čuk. No prostě. Tak já to vždycky jenom klepnu, to je kreativu, tady ta lopatka. Jasně, a to už jsme měli. Tak tady se zbavím té trávy. Dole může zůstat, tam jí spláchne voda, ale tady nechci. Právě tady bude. Nechci farmu na trávu, chci farmu na bambus. Tak. No a teďka tu vodu, co jsem tady zničil. Já mám vlastně vodu. Takhle ho, pádeme to naplnit vodou. Kalenka si udělám takhle ten začátek klasický a nějaký design do toho myslím příště. Co není, že budu chtít omezit i to, aby mě to nepadalo do té vody a nemusel jsem to sbírat jako to bylo teďka. V tom jezírku tam. Takže, já to nevyřešit úplně jednoduše. Stačí sem dát houboky. Nad tu vodu a je to v pohodě. Já se nikdy netrefím. A rozhodně, já myslím si, že to není na školu takovýhle projekt. Samozřejmě, někomu se tady ten díl ho možná bavit nebude, ale já to poměrně potřebuju a zároveň si myslím, že to je zase takový, zároveň stavěcí, ale i odpočinkový díl, že kombinace všeho dohromady. Odu. Odu. Tam mám díl, tady mám všude jezírka. Jaj. A proč nehraje žádná hudba? No mám dopnout to, já nevím, už nehraje. 10 minut nahráno, 3 minuty předtím, takže 13 minut tam je teďka, že to bude v pohodě. Tak. Děláme to. To je hotový. Akorát říkal jsem ten datum, nebo jsem to aspoň potom nějak taky co? Říkám, dneska je neděle. Kolik jsem to tím kolik hápího, ne? 12.10. a je čtvrt na 10 dopoledne, takže nevím, kde to se vlastně nikdy tady to video víte, ale vy to uvidíte pravděpodobně až někdy v listopadu. Přímým tempu vydávání videí. Vždycky udělá ten zvuk ničení, když tam položím tu vodu. A to už je možná teďka popravdě. Uděláme to. Jak kdybyste v pozadí slyšeli nějaký divný šumění, tak se ničemu nedivte, nemám rozbitý mikrofon, ale venku strašně prší.
Takže to je ten důvod, kdybyste tam náhodou něco slyšeli. Koukám, že je noc. A já nemám torčky, aby jsem si to ještě tak osvětlil. A viděl jsem, kde je již tak tma. A konečně hudba. Mám točky? Já fakt nemám ty točky. No nic. To je pěkná kraňka tady. Doplníme kyblíky. V podstatě už je nebudu potřebovat. Jeden si uklidím, jeden si zase nechám. Joj! Já jsem si chtěl otevřít a zničil jsem se páčku. Ty uhoď, tam nic nezničí. A tady to vlastně nemá co zničit. Ha, výborně, točky to přežili. Tak, to je polička. Jo, ten kyblík jsem si chtěl uklidit, tam si ty točky. Jeden kyblík uklidíme, tam mám diamantů. Jo, tam ty máš jeho hodně. A pysla tu boky ještě neudělám, to je jedno. Uklidíme zase tady ty zbytečnosti. Semínka. Hlínu a tráva bude nahoře. Pak ještě předělám. A blbosti jako například kytky půjdou třeba sem. Nemám tady ještě nějaký šubrkej? Mám. Ještě něco? Ne. Jovička, že ty torčky jsem chtěl, co? Jedna tyčka, no výborně. To jsem bohatý na ty tyčky. Takhle. 9, vezmeme si uhlí. No, 630, to znamená stačit. Když ne, jdou se tím to zase na kameru. No, ani nevadí, že já takovýhle věci za kamerou, že... Ale je to pěkný, tady v podstatě i ta by to jako vedne. Tak to bude i dobrý, že pak tady někde uděláme rozcestník, až budu dělat ty cesty. No a to už vás ne... to vás ušetřím. Je, já jsem si nevzal ty houboky, co? Já jsem měl taky malinko srovnat, tady to bylo tak vyčnívající. Ne, jsem vlastně, ne, tady byl sugarcane. Osvíceno. Já jsem si říkal, co to tady padle. Ty asi ještě musím skočit pro ty houboky, ještě si. No, svítím si teďka cestu ještě sem. Ty tročky jsou pro mě vždycky náznak té cesty, kudy bych chtěl, aby vedla. Jo, to bude. Tak jo. Skočíme si tam. A dneska jak to plynulo, jede žádný logi. A co jsem to chtěl, jo, ty slevy. Dřevěný výrobky. Jaký dáme, břízový nebo smrkový? Čo mám víc? Břízy. To je? No přesně dva staky těch sugarcane, no tak na to bude stačit. Napácáme tam ty sleby. A jak koukám, že ještě nemám ani osvětlenou, naznačujeme cestu k té wheat farmě. To ještě uděláme, tady někdo bude chtít rozcestník. A pracujeme to sem. Vlastně musím jednat s tím. Jaj! Tak tohle byl dobrý fail. No ještě jsem si zničil vodu, no dopak. Jo, takový fail ještě asi bude. Tak. Pracujeme to sem a bude to v pohodě. Já mám vlastně tu vodu, proč jsem ji tam nedal? To tam ještě teďka opravíme rychlosti, tady to bylo, ne? Jo.
A já se chci vzít tam z toho bloku, no teď jsem ji úplně zkazil. Kašlu na to, a beru si z toho jezírka. Ještě někde jsem dal omelhal bloka tady. Ale ale to celkem rychle. 17 minut nahráno, 20, no výborně. Tady bych si vlastně mohl vzít. První stack je pryč. Kdy jsou vlastně potom ty břízy, já už si to ani nepamatuju, že když se... Jaj! Zase. Paf. Proč jsem tam nereplacený? Samozřejmě by to šlo udělat na nějaký ty pysny nebo tak, a říkáme na ten věc to moc nejsem. Určitě by jsem to vymyslel, nebo by jsem se našel nějaký tutoriál na internetu tak na tohle. A to jsem moc nejde to hledat popravdě, ale jsem se přiznal. Děláme to, snad to nějak bude. Půl desát Jankret má jako 7 díky tomu dešti, no to je skvělý. Říkám, si potom pokusím v rendru ten šum co nejvíc slyšet tady tam, nebo vy tady fakt docela slyšet, jak mě tady bubne do parapetu. Není to pěkný počasí, no. Říkám, ještě jsme aspoň na ty praxe těžební měli líp. Prostě aspoň měli slunce a pěkně. Výborně, poslední kanál. No, jestli mě to nevíde, tak bude hodně, tak to bude hodně velká smůla. Tak ještě, že už to vidím, že to nevíde. Dva. Tady ten odkop a bude mě zbývat jeden, no to snad ne. Jeden. Pane bože, umíte si ho představit? Mně chybí jeden. Jeden slep. Ono se může stát fakt jenom mě. Tak jo, jdeme to aspoň teďka na se nakla. Líbí se mi ale, jakou to tady má barvu. Tam aspoň tady to jde nějaký ten... Jo, tady vlastně už není voda. Dnes má to ten sled, když jsem ho tam viděl. Kterka ještě můžu tak... A nevím, jsem se proč tam nešel, tam, tam vlastně nemá voda. OK. No. Pojďme zaplníme tak půlku toho. Ty 4-5 kanálů podle mě zaplníme. Už nevím, kolik jich tady vlastně mám celkově. První stack je pryč a někam jsem zaučil. A vychází slunce. Tak je to dobrý. A to mi to až tvoje, že mi tam nevyšel ten house slap. Říkám, vezmu si dva stacky a nakonec mi zůstane jedna. Jeden mě bude chybět. No to by mě v životě nenapadlo, tady to fakt musím nějak udělat. Ještě. Co koukáš, krávo? Určitě jsem utekla. No to nechtěl říct. Mugujou se mi strašně zvířata, ne? No fakt neskutečně. Kaž na pár to vyšlo, dobrý. Kolik tady máme těch kanálů? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kanálů, dílku nechci počítat, a co se moc jiný, když si skočím. Já jsem vzal ten slep. Jo, že mi to vyšlo nakonec přesně. To jsem se už až teďka, počka, kde jsem ho vzal? Jo, to bylo vlastně, jak jsem ho tady zničil, jak on tam pak chtěl, on tam pak chtěl jenom jeden, ne dva. Tak to mě vyšlo přesně. Počka, že to byly dva staky, a vím, že tady mám 8 řák, že to je... Já je počítání. A ne, matika, pomoc. A, měl jsem dva staky, což je 128. Já jenom 8. Já jsem si řekl kalkuláčku, já to nespočítám. 128 na 8, kolik já jich tam nedělá, jak to má dlouhý. 16. Takže 8 řádků, 16 dlouhých každý.
Takže to rozcestí udělá teoreticky až tady nahoře, a to je jedno, nebo už tam dole. No to je jedno. Tak. Takže to tu je to 0-0-0. Nahoře to je taky. Jo, počkat. Sklidně by se tam mohl samotnout, jak to je vědovství. OK, tady to vyšlo. Už to tam není. Co tady? Sklidíme to. OK, už to padá hezky. A pojeď. Všechno? Zásadně. Tak někdo mě taky se mě ptal, proč tady mám tady ty pršupe, ty dva. Že, když tam na tom nemám napojen žádný redstone, když že se někdo stáhnul safe a že na to právě koukal, nemohl na to přijít. To je jednoduchý. Ani tady ta voda netekla až sem. Že tady pak dělal divný proud, tak vždycky jsem ty dva pršupe, aby to zastavilo a vždycky se jenom a jako počkám, až někdo popadá, vždycky si jenom sem stoupnu a on mi to sem takhle hezky připravil až na mě a to jenom se sbírá. Nemusím nikde chodit nic. To je jenom z tohohle důvodu, žádný jiný účel to tam nemá. Tady je zajímavé, proč se dáme ty čtyři políčka nehydrat, jo? Stejně to je dole, ne? No určitě jaky. Ne, no, jsou jenom tři? Proč tam je takhle debilně? Kurňa. No bočí, já přece jedna vycházel. Já jsem to asi někdy jindy. Si to skočím uklidit, no. Nevědí, kolik toho mám. Tak jo. Je, ona vlastně jde za mnou, co? Tak jenom jsem jít, co to objeví. Já jsem si říkal, proč se na mě najednou tak otočil. Já si zavřu před nosem. Si říkal, proč se na mě tak otočil a pak mě to došlo, že mám vlastně v ruce objeví. Semínka. Jedna. Dva, tři a čtvrt a obilí jeden a kousek. Ještě něco na uklizení? Ne. Tak ty endripery fakt jsou bonusy. To se hodíš, takhle hodíte a jsme na mostě. Hezky jsem se trefil na most. Zkusíme nahoru? Já jim málo. Ještě, že mám ty feather falling. Hop. Těsně, ale trefil jsem se. Začí se shiftem. Dobrý. Paráda. No, no. A vypadá tam zajímavý ten kontrast těch bílých slebů a toho zeleného. Vypadá to zajímavě takhle z dálky. Takhle z kontrol už to zajímavě nepadá, ale takhle z dálky, no, no, já si myslím, že to dneska nebylo dost tak marný. Tak jo lidi, já to tam pro dnešek ukončím, dnešní díl byl zase úspěšný, jak jsme to stihli a máme na, já tady mám na stopkách 25,5 minuty, plus někde 3,5 minuty tam, takže tam máte někde kolem 29-30 minut teďka celkově, tak jo, což je nejvyšší čas to ukončit, takže já to tady pro dnešek ukončím, děkuju vám za shlídnutí, doufám, že se vám tohleto video líbilo. A rozhodně mi napište, jakým stylu byste chtěli ten přístřešek na tu sugarcane farmu. Já už mám takový návrh a chtěl bych to něco jako je přístřešek tamhle vzadu, za baráčkem. Tak jo, a ten bychom již tak asi stavili v příštím díle. Tak jo, tak já to tady pro dnešek už vážně ukončím a zase někdy ahoj.